Dobrý den, také vás zaujal ten krásný výhled do okolí? Dokážete si představit, že tento výhled budete zažívat každý den? Pokud ano, tak bychom vás velmi rádi pozvali na osobní prohlídku tohoto bytu. Tento byt se nachází v novostavbě z roku 2009, která je situována kousek od Zličína na Praze 5. Tato lokalita je aktuálně velmi vyhledávaná pro bydlení. Byt 2KK se nachází ve druhém nadzemním podlaží a pohodlně se do něj dostanete výtahem. Je velmi příjemný, světlý a disponuje rozlohou necelých 54 metrů čtverečních. Při vstupu do bytu se ocitáme v příjemné předsíni. I hned po pravé straně se nachází koupelna s toaletou. Naproti koupelně je komora. Obývací pokoj s kuchyňským koutem disponuje velikostí 21,5 metrů čtverečních. Odsud vcházíme na balkon, ze kterého je opravdu krásný výhled do okolí. Vedle obývacího pokoje je situovaná ložnice o velikosti téměř 15 metrů čtverečních. V bytě nedávno proběhla částečná rekonstrukce. Nejsou zde ještě dodělané podlahy ani dveřní obrubně. Potřebujete parkování a úložné prostory, kam byste si dali třeba kolo, lyže a podobně? I tohle není žádný problém. Součástí této nemovitosti je také prostorný sklep a garážové stání. Jste si sami všimli, že tento byt není dokončený. Já v tomhle shledávám obrovskou příležitost. Ptáte se proč? Protože vy jako budoucí majitel si tuto nemovitost můžete dozařídit podle vlastních představ. Na podlahu si můžete položit lino, koberec nebo plovoucí podlahu. Co se týká kuchyňské linky, můžete si ji navrhnout sami, tak aby odpovídala vašim požadavkům a potřebám. Ptáte se, jak je to s dopravní dostupností? Kousek odsud je metro B Zličín. Odtud se pohodlně dostanete do centra cirka za 20 minut. Hned vedle je autobusové nádraží. Rádi cestujete? Pak tato lokalita je pro vás skvělou volbou. Na letiště Václava Havla se dostanete autobusem nebo autem za 10 minut. Navíc nedaleko odsud je nájezd na dálnici D5, po které pohodlně dojedete do Německa a i také do vašich oblíbených destinací. Po dálnici D5 se dostanete také do Borouna a do okolí, které je velmi často vyhledávané kvůli cykloturistice a pěší turistice. V létě je vyhledávané i vodáky kvůli Berounce. A jak je to tady s nakupováním? Nemusíte mít vůbec žádné obavy. Kousek odsud je nákupní centrum Metropole Zličín. Zde nakoupíte od potravin až po elektro úplně všechno. Můžete také navštívit Globus, Tesco, IKEA, případně Starbucks nebo McDonald's. Jani, tento byt i lokalita se mi velmi líbí, ale takový to stěžení, co tuhle nemovitost dělá zajímavou, je i to, že ten byt si může budoucí majitel dokončit podle vlastních představ. Souhlasím. Pokud vás tato nabídka bydlení oslovila, domluvte si osobní prohlídku. A řešíte, jak si tuto nemovitost zafinancovat? Budete potřeba hypotéku? Nevíte, na jakou banku se máte obrátit, kde získat super úrokovou sazbu a chcete, aby vám to všechno efektivně a rychle dopadlo? Tak i s tímto vám rádi pomůžeme. Finanční záležitosti řeším já osobně. Kontaktní informace na mě naleznete na konci tohoto videa, stejně tak jako na moji krásnou realitní kolegyni. Budeme se na vás těšit.